protože samozřejmě všichni jsme sem přijeli na Braxu. A já jsem tady jenom takový to, že ty slavní umělci mají mít nějaký ten předskok, aby to publikum řádně rozhavil. Což teda v mém případě nevím, jestli úplně... No. Tak, jenom píseň jednu teďko, kterou tady hraju většinou, takže ji dám ze tří důvodů. Jednak proto, že ji tady hraju většinou. Druhá proto, že zde přítomný Piotr Rajda, vím, že ji má rád, tak jako tak po ní zahraju. On tam čumí do telefonu, nebo to jedno. Třetí důvod je, že zítra, to bude 7 let, co odešel. My jsme se s Michalem tehda ještě téměř neznali, ale měli jsme společného kamaráda a zítra to bude 7 let, co na motorce odjel na svoji poslední cestu. Takže to je takový pozdrávek muzikantům, kteří už tady nejsou, tam někam nahoru. Tentokrát zrovna Kalouskovi, Peťovi Chrobákovi. Ten na sebe neukazuji. Ne, jo, ty... Cože? Předlumači. Jo, promiň, to mě nevšel. Hraj v Čechách, vole.